Tak co nám ještě ukážeš, Jozo? Fuck, ať. Natočil si ten... Ty vole, on má řízek, já jdu ven. Pojď sem, Pipo. Počkej, natočil si ten půl litr. Dobré ráno. Ale ty to je Mm-hmm. Já vím. Elza našel trampolín, ty vole. Teď porádu bych to neriskoval. Trampolín? No, tak to jdu pro řízky, odmluvte mě, jdu po řízky. Další helen. Nesmělé zavolání. Nekro dělá striplease. Wow. Jo, no dáš nějaký řízek? Ota tam jde ještě. Jo, dáš si řízek? Jo, ano, počkej. Ten dva. Ten dva. Jen to. Ale já bych tam nežel. Jen to. Co dělá kraj?